Ty jsi v několika rozhovorech říkal, že šer není zase tak finančně zajímavý, že třeba mm. peníze máš jako prodavačka. To byl tvůj příklad. Co jsi... to je právě, to za to mě tak ty nasazu úplně. Co, co, jsi říkal? <laughs> tak je prostě. Tak, tak prostě je. Tak jak můžeš třeba vyrovnat takovou nějakou tu finanční nabídku u toho, u toho italského trenéra? Je to třeba mm. i nějaký to partnerství s Red Bullem, že oni ti s tím pomůžou? No, je to spoustu věcí. Ne, tak takhle, uh, abyste pochopili. Oni mě za to, já jsem jednou řekl v rozhovoru, že mám prodavač, jako plat jako prodavačka v Lidlu, která bere přes časy a která je prostě tam je o Vánocích a tak. Což je pravda, já jsem se fakt podíval na prodavačku z Lidlu a prostě jsem se podíval na ten, jako to, a tak to prostě je. Každopádně, ale ono to jako vypadá, že z těch peněz, co já dostanu, si musím všechno hradit. Ale tak to není. Já v podstatě všechno dostanu zaplacený. Ty turné prostě od svazu, od VSC, což je Vysokoškolské sportovní centrum, já jsem zaměstnanec toho. Takže od, od, od VSC Viktorie, od vlastně sponzoři, jako pomáhají stát, takže já vlastně neutratím jako peníze za, za, nebo to, co chci navíc, třeba fyzioterapeuta tak, tak třeba investuji ze svých peněz. Ale většina těch věcí jde právě za VSC, za svazem a tak dále. Takže to jako ty peníze, co mě zbydou, to je můj čistý výdělek na můj nájem a jídlo, jako když takhle řeknu. Takže je to v pohodě, jako já nestrádám, já jako jsem úplně v pohodě, ale, jenom ale jako jsem právě tím chtěl říct, že to není jako plat hokejistů i v český lize, nebo fotbalistů v český lize. Tak jsem to jako, ne, rozhodně to nebylo, takže si stěžuju. A pro mě ta hlavní motivace, a to je správně, a zatím si stojím, a bylo by to tak i, kdybych dostal úplně jiný peníze, věřím, že by tak bylo, je to porážet ty nejlepší. Prostě stát se nejlepším a bojovat o to prostě. Takže, nebo aspoň se o to pokoušet. Neříkám stát se, ale pokoušet se o to. No a jak já dokážu vyrovnat tu nabídku, no tak teďka po té olympiádě to bylo jako asi jednodušší v tom, že vy si o ty peníze můžete říct, a teď neříkám pro sebe, ale pro toho trenéra, pro ten svůj realizační tým, ať už u svazu nebo tak, právě proto, že oni mají třeba příslip, že jim přijde víc peněz od státu takže, a tak dále. Takže tam to funguje dobře a, Ale vyrovnat ne, vyrovnat vůbec. To, jako, to bys, na půlce bychom mohli být. Jo? Na půlce třeba toho, co nabídnu. Takže to vůbec jako se vyrovnat nedá.